Dobrý den, jmenuji se Iveta Bidžovská a dneska jsme v Lonkách, menší obci na břehu Labe, v blízkosti cyklostezky číslo 2 a nabízíme vám tu objekt ke komerčnímu využití. V prostorách bývalé restaurace je v současné době v provozu klub pro 40 osob a v minulosti zde byla v provozu restaurace s plně vybavenou kuchyní. V horním patře je taneční sál s kapacitou až 80 osob s divadelním pódiem pro pořádání kulturních akcí i soukromých oslav. V horním patře je byt o dispozici 3+1 a dále je v objektu možné další využití rekonstrukcí rozlehlých půdních prostor.